Dnes jsme s dětskou televizí Media TV v divadle Broadway, kde se koná premiéra muzikálu Mídlový princ. Celý muzikál je složený ze známých hitů Václava Neckáře. Mídlový princ je muzikál velmi komediální a je spojený s lidskými příběhy. Hlavní hrdina je muž jménem Martin Marek, rodák z pražského Smíchova, který to v životě zatím nikam nedotáhl. Marně se pokouší prosadit jako herec a zpěvák. V jeho životě nastane velký zlom, když mu umře otec, který se sice o Martina v dětství nestaral, ale odkázal mu velké mění v nemovitostech na Šumavě. Pole a lesy. Má ale podmínku. Bude muset znovu založit amatérské divadlo v šumavské vesnice a s ochotnickým spolkem nastudovat hru, se kterou dovede spolek až do národního kola Jiráskova Hronová.